Tak, dobrý den, zdravím vás při dnešku. Dnes máme webinář o novinkách AutoCADu 2021 a můžeme se vrhnout do novinek AutoCADu 2021, který nám vyšel 25.3., takže už pár dnů uběhlo, možná, že jste měli už šanci trochu ten AutoCAD osahat. Pokud ne, tak pojďte se podívat na tento výčet novinek. Doplnění rychlého měření. Pojďme se podívat, co se tím vlastně myslí. Na kartě výchozí. Jo, tady na kartě výchozí potom máme odměřit a mezi odměřením máme rychlé. To byla taková novinka, která byla ve 20. Momentálně to doznalo menší vylepšení. Samozřejmě tohle to rychlé měření je šikovný a pokavač v podstatě řekněme klikneme levým tlačítkem, tak nově to označí takhle plochu. Druhá věc je, že můžeme označovat kumulativně, pokud držíme Shift a klikneme třeba na tři plochy, tak vidíme v rychlosti, kolik je plocha těchto tří, vlastně jakoby řekněme místností, například v tomto případě. Jo, to rychlé měření, ale pozor, ono se třeba, když tady, jo, tady vidíte, že je díra, pokud třeba kliknu, může se stát, že uzavřená hranice nebylo možné určit. Jo, musí to být prostě nějaká uzavřená hranice. A ne třeba tady. No, tady vidíme, že třeba to taky není. Ne vždycky vám to 100% zafunguje. Ale třeba tady vidíte, že stačí prostě, když bude uzavřená hranice a už vám to rychlé odměřování udělá i plochu. To je taková malinká, ale jistě zajímavá pro někoho funkce. Je pravda, že třeba tady vidíte místnost, ale bohužel tam mám ty dveře. Takže když třeba tady takhle vezmu rychlý, jo, tak ono to vlastně vezme i s těma dveřma takhle. No, muselo by to být jinak nakreslení, takže v některých případech to jde použít, v některých ne. Zjednodušená možnost oříznout a prodloužit. To si myslím, že je šikovný, bylo to převzatý tak trochu z inventoru a z dalších podobných aplikací od Autodesku. Takže tady v modifikacích. A ještě zkusím takhle. To bude fungovat. Tak. No, tady máme modifikace. Ještě to přiblížím, nevím, jestli vám se to přibližuje. Já to třeba vidím přiblížený nebo na školeních, ale nevím teď, jestli ten webinář, GoTo webinář to podporuje. Tak, tady máme modifikace a nahoře máme prodloužit anebo oříznout, tak to bylo teď vylepšený. Je to takový jakoby takový rychlý varianty toho oříznout a prodloužit. Takže například oříznout, pokud dám a chci třeba oříznout víc čar, tak můžu takhle jednou kliknout, po druhý kliknout. A jo. Ještě podívám, jo, on je to blok, tady koukám, počkat. Je. Máme tady pohled, xref, jo, teď na chvíli uvolním. Sám to tam nepletlo. No a tady vidíte, že už jsem to poříznul v podstatě. No, tak já ještě ukážu jednou.
No, dám tady ořeš. A buď můžu klasicky vybírat. A nebo dám tady ořeš. Kliknu zde a kliknu tady a oříznu to. Takže menší změny pořeš, vyzkoušejte třeba tuhle tu funkci. Ještě tady podíváme. Jo, tady to pěkně vidí, že ty dva body stačí. Vlastně můžeme oříznout. Těch věcí je tam potom víc, trošičku. Když tak si na to uděláme nějaký webinář, pokud by bylo od vás, od zákazníků, nějaký věci, kterým nerozumíte. Jo, když tak potom vám na konci řeknu, on tady ještě v dokumentu psaní, co je tam za víc možností, jo, třeba chcete-li výběr od ruky, tak jde jinak. Ale to nejhlavnější asi tohle, co jsem teď ukazoval. Potom je to prodloužení. Tam je to takový zajímavý, ono to takhle automaticky krásně přidává. Dáte doleva, doprava. No, to je takový hlavní. No, že ono se to snaží odhadnout, k čemu se to asi tak prodlužuje. Jo, tak to je šikovný, si myslím. Hop, a už tam prodloužení třeba tady k umyvadlu. To pozdě, ale nevadí. Tak. Jo, tak zase vyzkoušejte. Myslím, že je to šikovný. Takhle nějak podobně to funguje ve skystáři, třeba v inventoru. Tak teď to přenesli i krásně do AutoCADu. Tyhle ty všechny změny, to jsou změny, které se samozřejmě týkají ILTčka. Není to žádná změna ve 3D kreslení. Takže kdo má ILTčko, tyhle nové funkce samozřejmě využije. Tady jenom ještě doplním, že je tady proměna, která když budete chtít, tak vám to vrátí, řekněme, to chování na tak, jak jste zvyklí ze starého AutoCADu. Jo, lze to prostě povypínat, tohle to rychlé prodlužování a tak dále. Jo, tady tak jsou sepsané ty proměnné, kterým to lze vrátit do toho starého módu, jako bylo třeba ve 20 nebo v 10. Tak. Pojďme na další novinku, a to je přerušení objektu v jedném bodě. Je zase i vylepšení toho kreslení. To je šikovný, že třeba tady máme tady výchozí modifikace přerušit v bodě. Například chci přerušit tuto přímku a chci to přerušit ke středu tady té druhé čáry, kliknu na to a ono se mi to takhle krásně přeruší, vidíte, že se to takhle přerušilo tady přesně v tomhle bodě, přesně jakoby naproti tomu bodu na téhle přímce. Jo, takže ke středu téhle třeba. Jo, takže někdy určitě si myslím, že tohle to využijete. Je to taková šikovná věc. No, nebo můžete třeba, nevím, ještě ukážu, jakoby jednoduše, pokud je třeba tady nějaká čára, tak vy můžete tady, že chci přerušit tuhle a že tady, hop, jo, vidíte,
Krásně se mi to přerušilo tady vlastně jakoby v tom bodě, na který jsem kliknul. No, takže nejdřív kliknete na udanou čáru a potom bod stažený kolmo, ke kterému se to vlastně rozdělí. Šikovná věc. Pojďme teď, to je v podstatě, co se týče toho kreslení v té 21. Pojďme na další věc, která už se týká zase vylepšení revizních obláčků. Dejme tomu, že by to ještě mohlo spadat do obsahu toho kreslení, ale už je to trošičku už jiný. Tak pojďme na ten revizní obláček. Kávej, teď vytvoříme například obdélníkový revizní plán. Tak. Tak, první věc je, že tady už to není jakoby křivka, ale je to robláček. Jo, bude obláček, R obláček. A má to taky jako vlastnosti. Můžeme třeba právě tady měnit délku oblouku. Kterou dám třeba na 100. Nebo můžu dát na 500. Generování typu. Zapnu to, vypnu to. Uzavřená, neuzavřená. To neuzavřít. Jo, a teď koukám, že už se do křivky, jak jsem to pozměnil. Zajímavý. No, ale je to tady, teď je to zase obláček, že pokud tady byste pozměnili uzavřená, dáte ne, tak se to zase změní v tu křivku, jako v tom starém. Ale pokud měníte jenom třeba tu délku oblouku, kterou teď nově můžete právě měnit tady ve vlastnostech, a tak se to nezmění. Mám tady 1000. No, kliknu a je to revizní obláček teď. Jo, není to křivka, ale R obláček. Bude revizní obláček. No, takže nově můžete ve vlastnostech v revizním obláčku krásně tady určovat tu délku oblouku. Tak, klidně ho tam nechám. Další taková novinka je v podstatě změna v paletě bloků, spíš jako kosmetická, řekněme. Což je novinka 2020, co se týče té palety bloků. Pokud někdo pracuje s blokama, tak dle mýho je to velmi šikovný. Paleta bloků vlastně tady si ji můžete zapnout, tady v pohledech palety, tady máte bloky. Pokud si to zapnete, tak tady máte paletu bloků, která je aktuální výkres historie knihovny. Tam bylo vylepšené to, že tady už je prostě tady dole to bylo přejmenované na knihovny. Dřív nebylo, myslím, nebo bylo tam něco jiného. A plus, že můžete teď nově, máte přístup, že můžete otevřít jakoby tu paletu klidně z Dropboxu nebo tady OneDriveu. Což předtím 2020 nepodporovala. Tak teď můžete rovnou z OneDriveu nebo z Dropboxu. Jinak to funguje stejně jako v té 20. No, takže ty dvě vylepšení bylo, že tady to bylo přejmenované na knihovny a že můžete z toho Dropboxu. Ta paleta ještě funguje, k tomu se klidně vrátím, tady aktuální výkres všechny.
všechny, co jsou v aktuálním výkrese. Pokud tady do filtru napíšu P, tak se zobrazí jenom všechny, co začínají na P. Velmi šikovný a můžu si to tam takhle ty sloupy. No, krásně. Tady přetahoval, takhle třeba vezmu P2. Jo, tady si tam můžete šoupat už tady, že máte ještě možnosti, jak to tam vkládat. Například, že že to tam rovnou vložíte, když tady zaškrtnu rozloženo, tak je to rozložený. Historie, to tam vidíte, co jste všechno vkládali. Na tom je zajímavé, že ta historie tam zůstává, i když tady otevřu třeba nový výkres. Aktuální výkres, žádný bloky, historicky P2. Vezmu ho a vložím. Aniž bych tam ten výkres musel mít otevřený nebo přeukládal a tak dále. Tak. Jo, třeba když to tady... Tady zavřu, dám ne. No, tak vidíte, můžu pořád veselé tam vkládat. A knihovny tady otevřu, nějaký výkres. A pokud jsou v něm bloky, tak se mi tady zobrazí stejně jako v aktivním výkrese. Tak jo, tak tohle se taky zavřu. Tak to je takový menší vylepšení té palety bloků. V podstatě, že tady knihovny a můžeme přistupovat do Dropboxu nebo OneDriveu. Tady zavřu, pojďme na další novinku. Porovnání externích referencí. To je poměrně zajímavá novinka. Ta novinka počívá v tom, že nevím, jestli ve 20 nebo 19 jste vyzkoušeli někdy porovnání výkresů. Je to novinka o 19. V 20 to začalo fungovat trošičku lehce jinak. Tam nemusíte otvírat všechny výkresy, ale jenom je určité. A teď ve 21 bylo přidání i porovnání externích referencí, a to tak velmi zajímavě. Mám tady třeba V1 a V2 externí referenci, kterou já teď dám tady. Tak, ona už je tady načtená. Ukážu, já ji takhle otevřu. A tady například v té externí referenci nějaký kolega váš nebo někdo na ní pracuje, změní. Například, že tady skopíru výběr, udělám tady nový sloup. Tak, dám save. A vy právě pracujete v tom hlavním výkrese a tady se vám zobrazí bublina dole, že prostě externí reference byla upravena. No, ale vy tady rovnou máte tlačítko nově porovnat změny. Na to kliknete na to, aby se vám to aktualizovalo. A on vám to hned z začátku ukáže, co bylo aktualizovaný. Jo, oproti té staré referenci. Takže to si myslím, že zase Autodesk se vytáhl a že nám to pěkně vylepšil, protože tohle se určitě bude hodit, že hned takhle z první vidíte, jaký rozdíly byly právě, nebo co tam ten kolega pozměnil. A hned můžete zvednout telefon a říct, hele, tohle to mi to úplně změnilo celý, no a tak dále, no. Tak. Jo, potom tady vlastně odkliknete a jedete dál, jo, jenom jste prostě viděli, že vám to tady takhle pěkně pozměnil. Samozřejmě, když já to tady smažu, dám save, překliknu teda té vejdnice, mě se tady objeví, můžu i tady zaškrtnout neporovnat změny, dám načíst, tam se tam znovu načte, tady víte, že ten sloup zmizel. Tak, na další novinku pojďme, vylepšení grafický výkon a zabezpečení, k tomu až tak není co říct, v podstatě asi to, že když se tady vrátím, tak tady máme nějak popsaný v té naší příruce novinek, to, že v podstatě Autodesk se snaží, aby pořád dodržoval ty nové standardy, které nastavil teď Windows 10. Co se týče grafického výkonu,
Tak to byla taková šikovná věc, že momentálně jo, využívá v podstatě, pokud mají objekty podobné vlastnosti, tak se to zobrazuje odpovídající úrovni detailů. Jo, no potom tady RT Regen Auto, na tenhle příkaz možná dejte pozor v té 21, pokud byste měli něco, co, ono se teď automaticky regeneruje, jo, protože oni sice vylepšili právě tohle se automatické regenerování, mohlo by to být rychlejší, ale přece jenom dejte pozor, pokud by to bylo pomalý na vás, protože často zoomujete a ten výkres by byl opravdu veliký, tak je dobrý tady přes ten příkaz to vypnout. Je na to autodesku pozorňuje. Tady ještě narazím na lidi, kteří pracují nejenom v AutoCADu, ale samozřejmě AutoCAD obsahuje další software jako Architecture, Mechanical Plant, Map a tak dále. Budete pracovat ve 3Dčku, platí to teda pro civil i pro steel. Tak je šikovný příkaz, musí teda tam být takhle. Si tam 3D config, ale musí tam být tamhle ta pomlčka předtím, protože potom je ještě jiný příkaz a tady vidíte, dole se zobrazí při tom 3D config tady jakoby ladění akcelerace a tady je zajímavá hlavně věc jedna, adaptivní snížení kvality. Pokud dáte adaptivní snížení kvality, tady dáte ano a tady se zobrazí, kolik snímků chcete, aby to adaptivně snížilo kvalitu, aby se vám to hejbalo. Takže vy si tady dáte 60, který já teď tam mám nastavený, standardně bývá jenom 10. Takže vy si dejte třeba 30 nebo 60. A potom pokud tady v tom drátovém modelu, tak nejrychlejší je drátový model, nebo aspoň Autodesk to tak prezentuje, ne ten 2D drátový model, ale tohle, co jsme teď nastavovali, se projeví až v drátovém modelu. A v tom drátovém modelu potom garantuje těch 60 snímků za jakýhokoliv konstelace. Jo, pokud je to něco složitýho ve 3D, tak on garantuje, že tady v drátovém modelu by těch 60 snímků měl dát. Ono to prostě začne snižovat různě kvalitu a podle toho, jak zoomujete, tak se snižuje a zlepšuje a tak dále. Jo, takže to je jenom takový dovětek právě k tomu výkonu zlepšení ve 2.30 a v 1.20. A tady se přepnu na 2D drátově. Takže si pamatujte 3D config, tak pojďme dál. No a jsme u posledních dvou novinek, který už spíš předvedu tady snad ve videu, jestli poběží. V podstatě tato osmá novinka rozšíření Autolib Extension je spíše pro programátory, pokud máte někoho, kdo u vás ve firmě dělá v Lipsu a programuje pod aplikace, tak v podstatě teď už můžete přímo tvořit hned vedle toho AutoCADu, v podstatě AutoCADu. Jo. Tak koukám, že se to nespustí, zkusím ještě jednou. Já vám ty videa tady spustím takhle externě vedle. Mě zajímavé, že takhle na tom webináři, jo, když třeba prezentuji nějaký, tak to se mi vždycky jako spustí. Ale takhle, pokud prezentuji tu webinář nebo to, tak se to nikdy to PPTčko nespustí. Není ten program video. Tato verze obsahuje rozšíření Autolisp pro práci s editorem Visual Studio Code. Můžete tak upravovat a ladit zdrojové soubory Autolisp LSP přímo v aplikaci AutoCAD. V editoru Visual Studio Code můžete vytvářet a upravovat soubory LSP a přidávat sledování proměnných a zarážky pro ladění. Tato verze obsahuje rozšíření. Jo, tak tohle to vlastně potom najdete v tom AutoCADu, tady když kliknete do zprávy, tak vlastně tohle z toho programování toho Lipsu a tak dále máme tady pod zprávou a tady aplikace Editor Lips, Visual Basic, jo, spustit makro a tak dále, ladit.
Jo, já to teď tady nemám. Ono na to pozor. Doporučuji to prostě nainstalovat koderům, který budou kódovat, ale ne dalším uživatelům, protože pozor, ty Visual Studio kóde dost někdy zpomalují celý chod počítače, takže opatrně s tím. Proto já to tady ani nemám teď nainstalovaný. Není to tak jednoduchá záležitost. Druhá věc potom, nebo ten třetí bod, podpora dotykové ovládání. A u dotykových zařízení jsou nyní podporována gesta. Není-li aktivní žádný příkaz, posuňte pohled potáhnutím jedním nebo dvěma prsty. Pokud je nějaký příkaz aktivní, potáhněte dvěma prsty. Stažením dvou prstů pohled oddálíte, roztažením dvou prstů pohled přiblížíte. Objekt vyberete klepnutím, přetažením prstu zleva doprava zadáte výběr v rámci okna a přetažením prstu zprava doleva zadáte výběr křížením. Když je nějaký příkaz aktivní, klepnutím do požadovaného umístění zadáte bod. Pro přesnější ovládání táhněte prstem po objektu, dokud neuvidíte bod uchopení objektu. Poklepáním jedním prstem ukončíte příkaz nebo zrušíte výběr. Tak v podstatě tohle bylo video, co se týče dotykové ovládání, který teď bylo ve 21. vylepšené. Tak mám jednu věc, ještě jedna novinka, která vlastně nebyla zmíněna. Tak je ještě jedna věc tady. V podstatě zase v těch pohledech máme ještě jednu paletku historie DVG. Tato historie se ale bohužel, říkám v úvozovkách, je to trošku škoda, ale že to není i třeba, co se týká uložení na disku, ale pokud máte zase OneDrive, nebo máte cloudovou službu Box nebo Dropbox, tak tyhle ty tři služby teď podporou takzvanou historii a pokud ukládáte výkres na ten Dropbox nebo OneDrive, tak se tady zobrazuje, kdy jste vlastně jakoby uložili ten výkres plus tady ještě, že máte, kdo to tam uložil a v jakém datumu, můžete se třeba kouknout, že to tam někdo uložil v pondělí nebo úterý ve středu. Je to jako šikovný, narazuje to trošku někdy, řekněme třeba jakoby tý data managementy, co se týče historie verzí. Dokonce můžete spolu takhle porovnávat. No a teď se tady objevil už po třetí, vidíte, že vlastnost, jo, že tady tu historii a teď můžu porovnat tady s poslední verzí. A vidíte, že tady byl sloup v té další verzi, takže lze i takhle porovnat ty historické výkresy mezi sebou. Jinak naše stránky kadne.cz, tam když tak potom ty novinky najdete takhle v PDF-ku, jo, kde máme popsaný přehledně, co novýho je v té 21. Tak to potom na tom kadne.cz pod produktem AutoCAD. Samozřejmě naše stránky gritech.cz a pokud byste zase, jste naši zákazníci a měli byste nějaký dotazy, něco vám v té 21. nebude fungovat a tak dále, tak se obrátit na ten helpdesk.gritech.cz. Tak já děkuju za poslech a přeju hlavně hodně zdraví a mějte se, nashledanou.